Hinda skáčou, už se hrabou na kopec. Už nemůžou. Já taky ne. Tohle je prototyp sněžného vehiklu, který jsem vyrobil já. Vynálezce všech kravin. Sedejte, jeďte. No, rovně dolů, kam to chceš namířit? Na to ser. Ještě dopředěj. No, nohy si dej na lyžičky a dolů. Do vás strčím. Moc jim to nejede. Jsou pomalí. Jsou těžký hlavně. Tak. Teď si vezmu rukavice. Dám foťák do držáku speciálního. Zapnu si bundu. Už to nejede. Je to palba. Hrozný popr. Jo, Josef. Čepici jsem ztratil. Ale už jsem dole. Čepice je v prdeli, někde nahoře. Ale jede to jako kráva.